Ve čtvrtečních odpoledních hodinách jsme přijali samici jeřábka lesního. Vypadalo to na frakturu křídla a naštěstí se tato diagnóza nepotvrdila. Po kontrole veterinárním lékařem bylo zjištěno, že to má naštěstí jenom pohmožděné. Dostala léčiva, dostala něco na bolest a její zdravotní stav umožnil, aby jsme ji co nejrychleji vypustili, aby nedošlo k nějakému zranění třeba v zajetí. Po konzultaci s ornitologickým spolkem jsme vybrali lokalitu v Blanském lese a zde byla samička vypuštěna. Chtěli jsme to vypustit i na místě, kde se jeřábci vyskytují, protože jeřábek je u nás ohroženým druhem.